Takže čau lidi, já jsem u dalšího videa. Dneska tady máme hru Minecraft, ano. Tady můžete vidět, že dneska se bude procházet Bodies Basics in Education and Learning, jakoby Minecraftu. Ještě jsem si udělal verzi 1.1.1 demo, protože to já teda jsem připojený na jiný svět, protože tohle není můj svět na mobilu. A já teda to jsem přes počítač zase připojený, takže takhle, víte. Já jenom tady budu se snažit to, víte co, jako budu se snažit vám ukázat, jak jsem si udělal tu školu. Můžete vidět, že tady už mám nějaký tyhle ty svoje světy. Můžete vidět, já nevím, jestli to můžete vidět, ale když jsem natáčel Modis Basics, tak jsem v jednom videu říkal, že prostě budu chtít udělat video z Minecraftu takhle na tady ten prostě na tady ten svět. Protože já už ho mám docela dlouho, ne. No mám ho docela dlouho, tak proto víte, a já jsem to tak udělal, takže prostě takhle co? Aha, OK, já jsem za. Aha, tak mi spadla hra na počítači. Tak to jsem fakt rád, no. Tak to se tam tu teda okamžitě i hned rovnou připojit, jako. Tohle není normální. Takže takhle. Co zase po mně chce Xbox? Ne. Já chci Minecraft hrát. What the fuck? Ne, takže já chci tohle, tohle. Ne, nikdo si mě nebude dávat do přátel, nechci. Tak. Prosím, dobrý, v pohodě. Takže znovu Minecraft. Teď už mi to doufám, že nespadne. Já si tady dám. Já si tady ještě vypnu Xbox a YouTube, aby mi to nepadalo, ještě se odhlásím na Xboxu, aby mi to moc. Mě to hodně nepadá, když mám Xbox právě. A počkejte, vidíte to tady? Počkejte, já vám na to dám ten rekorder, jestli to nějak půjde vzít. No, vidíte to tady, tady to. Tady bylo obchod tady na jenom marketplace, co to je? To vůbec nevím. Takže už, jo, já už tady jsem, takže já už se zkusím připojit. No normálně musíte se hejbat na tom druhém prostě mobilu nebo počítači a tady budete mít přátelé jedna, když se na stejný jistině dáte join, nebo prostě dáte, kliknete na to. Když jste na počítači, tak na to samozřejmě kliknete myší. No a máte tady to. No samozřejmě za tím nebudete mít černou obrazovku, protože já kvůli tomu, že mě to odpojilo. Aha, hráč Vědrská tom vstupuje do hry. Dobrý den. Počkej, proč tady mám vůbec ještě tady v tom bariéru? What the fuck? Jinak zjistil jsem od Dany Alfa, děkuju, že mi pomohl tady tou mapou, děkuju. Dané, a ještě to, ještě bych chtěl říct, že mi poradil, že bude, já jsem tady zapomněl, pardon. Tak možná, jestli slyšíte ten dvojzvuk, tak zaznívá i Benny u počítače. Dobrý den, pane. Já vás vítám. Počkat. Du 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 du. No, jedno. Jde mi operátora. Jasný, já mám operátora. Počkej. Já tady se tam musím dát operátora. What the fuck? Jo, děkuju. Nevadí. Ježiš, já to tady vidím i na počítači. Tak já jsem se podkopal, no děkuju, ty vole. Já jsem se podkopal. Počkej, kde jsi? Pane! Já jsem tady, už dovolatě. No tady no. Já vám tady to chci ukázat, takže jo, tady počkejte, takže já se tady vezmu, já vám to ukážu takhle na mobilu, já si tady jako prostě namířím blok, stisknu kolečko myši a mám ten blok. Počkejte, já tady, tak. A už dám jenom Ečko a dám to vyhodit pryč. E a mu.
můžete se jít kouknout na moji školu, co jsem tady dodělával s Danem. Ano, ano. A proč máte kousek hlavy ve zdi? Jo, já se omlouvám. Tak už ne. Tyjo, počkej, tady je bouřka. Tyjo, teď to určitě víc budete slyšet na počítači. Je super. A co vy vidíte, co vy nevidíte? No to je jedno, já už budu hrát jenom takhle, takže jo. Tady je prostě taková, počkej, ne, takhle. Kde to je? Tady. Takže tady. Určitě znáte tady ten... Oh, hi, welcome to my school house. Máme tady takový ty dveře. Tady jsem to udělal jako banéry, protože když bychom je otevřeli a tohle, tak to napadlo Dana. Demo, tady ještě se nejít, tady ještě bariéra. Já si ji nebudu dívovat, protože jsem na to, já jsem zapomněl ten příklad. Hele, demo. No, tady je další demo. Takže tady jsem udělal takovou spojující třídu. Protože to není dodělaná, no, ta škola ještě není dodělaná. Proto vypadá tak divně. A samozřejmě tady ty banéry, všechno, je, jsem to prošel. Nevím, no, počítači. A tady prostě jsem udělal to. Ještě není dodělaná, takže víte, že to je fakt divný, ale ona se dodělá. Dokonce se jenom principálová místnost. Dané? Proč jsi udělal do principálové místnosti tyto banery? Tam, když tam jsou normální dveře 99, to by to mě to opět. Jo, vlastně je to jenom demo, takže to opravdu. Tady, hey, no entry. Jako, nevím, co to znamená, prostě dan něco jako, že nějaká vstupu, nebo že se nevstupuje. Private, nevím, a jo, bylo office, to určitě znáte, když je to skrytý konec demo, takže tam je, tam bylo něco, tam bylo easter egg, to možná to nevím, ale tam bylo tím. No, já mám na easter egg a tady prostě jsou chybický prvky, nevím proč. Kabinet, tady jsem dělal kabinet. Čau. Jo, já to nebudu dělat, protože mě ten dvojzvuk, mě to přijde nepříjemný, ten dvojzvuk. A tady je demo. To je všechno, protože já to prostě chtěl udělat, že jo, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, nezapomeňte zanechat like, odběr, komentář, dělejte video. A zatím čau! Tak takhle jo! Boldy, pojď sem! Počkejte, ale vidíš, já jsem pan učitel. Ha. Co? Budeš se tady znovu, pane učiteli? Já nevím, já jsem se nějak respawnul, promiňte. Au! Hej. Víte co? Ano? Poslouchej, já nevím, jestli to slyšíte, ale tam je hudba, co se mi líbí. Šejte. Já nevím, jestli to uslyšíte, ale poslouchejte, když tak. Ale určitě, nevím, jestli to slyšeli jste určitě tu hudbu. A jo, takže takhle. A já teda se s váma loučím. Jo, nemám tak čerpek, ježiš, já jsem si ho zapomněl dát. Já si ho dám potom. Čau, dáme se ještě jednou pájl na počítači. Tak co, už můžeš hrát na tom, na serverech? Občas jo, ale ještě a občas ještě ne. Tak a co ti to píše třeba na originální Minecraftu? No, třeba bylo za, no vy, no stavit si připojit, no lidi, poraďte nám. Nebo tady toho páju tady budu zavět do nekonečna, dokud na to nepřijdete. No dobře. Nebo. No, zatím čau.